Vítejte u první devítky finálového kola turnaje Moravian Open Jiří Bílek Memorial, čtvrtého a zároveň posledního turnaje Kostka Stav Czech Disc Golf Tour 2022. Moje jméno je Kuba Kudrna a spolu s Danem Konečným vás tímto kolem provedeme. Na Disc Golf Parku Svinec hrajeme na zbrusunovém layoutu Vlk. Je to hřiště, které má par 65 a délku 2972 metrů, ale je to s přehledem nejdelší a nejtěžší hřiště, které na Czech Disc Golf Tour letos máme. A to s přehledem myslíme opravdu vážně, protože pod par hrálo jenom málo lidí, jak si za chvilku řekneme, a třeba v porovnání s Konopištěm, což bylo doteď těžké hřiště, tak tohle ještě úplně někde jinde. Na prvním místě jde do finálového kola Bohdan Bílek se skórem minus 4. Jako druhý Rakušan Štany Aman se skórem minus 1. Na stejném druhém místě děleném je Lucien Duci, taky Rakušan, 3 hody za vedením. No a tento flight nám uzavírá starý známý prvoligový vítěz z minulého roku Petr Strigler se skórem par, takže je to dost napínavé. Ano, jak vidíte, tak i za našimi hráči je to pořád hodně narvané a může se stát ještě cokoliv, to hřiště dovoluje hodně rozdílových jamek. Je fakt, že některé jamky se dají prostě pokazit a najednou spadnete o hodně hodů. Každopádně my děkujeme sponzorům Kostka Stav a České asociaci disc golfu za to, že podporují tuto tour. A také děkujeme partnerům turnaje, to je hlavně disc golfový obchod pro discgolf.cz, firma Discmania a pořádající klub Moravian Gators Nový Jičín. No a teď už k jamce číslo 1, je to par 3, má 120 metrů, je sice hodně z kopce, ale o to těžší je green, protože ty disky na něm umí hodně jednoduše rolovat a navíc hrajeme do protivětru. Takže je potřeba myslet na to, že ten disk musíte hodit nízko a tak, aby ten vítr ho stáhl správně na zem. Ano, toho větru bude během celého kola hodně, různě se točí, takže hrát s ním je opravdu náročná disciplína pro hráče. Bohdan nám krásně ukazuje, že potřeba ty disky vyvěsit hodně ze široka, pokud chcete hrát backhand, ale tohle pořád ještě nestačilo. Stejně dostal skip dolů a skončil po prvním hodu zhruba 10 metrů od koše. Representing Team Discmania, also Austria. Please welcome Stanislaus Alon. Štan je zkušený rakouský hráč, už hraje české turnaje poměrně dlouho a hrál i letos i americké turnaje, takže uvidíme, jestli zúročí v tomhle kole své zkušenosti z Ameriky. Taky volí backhand. Ale to už z ruky vypadá, že nevyvěsil dostatečně široko. A ještě k tomu ta výška. Ano, dostává ten obrovský skip, který jsme zmiňovali, prostě tak ten green tady hraje. He's also three strokes behind the leader. He's from Austria, but today he represents Team Czech Republic. Please welcome Lucy. Víš, čí dres to byl? Netuším, ale diváci určitě poznají, že to dres české golfové reprezentace. Já myslím, že to byl Matějův dres, ale nerad bych lhal. No, a Lucy to posílá nízko, to vypadá dobře. Ano, ta výška je hodně důležitá u tohohle hodu. Bude mít štěstí a zastaví se? Jo, docela jo. Skončí nějakých 7 metrů od koše, to je parádní pad pro první jamku. 4 hody za lídrem. Člen Moravského Krumlova a pro disc golf Albatros týmu Peťa Strigler. Peťa už má s finálovými koly a s natáčenými koly celkem hodně zkušeností, už jste ho mohli vidět na předchozích turnajích vícekrát. Myslím si, že už ho kamery nerozhodí. Ale taky se bojím, že to nevyvěsil dostatečně široko. Může hodně skipnout. No, až za les. To je vlastně ta chyba, kterou tady chceš udělat, protože aspoň máš ten čistý příhoz a nemusíš se vyhazovat z lesa, což čeká například Štanyho Amana. Mm-hmm. Tam další možnost byla hrát forehand na této jamce, ale s tím protivětrem je to o dost složitější ten forehand držet v hajzru, tak aby se vlastně nerozklepal a našel do lesa. Peťa už jenom v pohodově přihazuje pod koš, ale o to těžší to má teďka Štany z toho lesa. To uvidíme, jak zvládne přihodit. A musím říct, že tento green na to, že to je jamka číslo 1, tak je jako nesmírně obtížný ho zahrát. A jako první paty dne tady na tomto greenu, kde to hrozně jednoduše roluje,
je velmi náročný psychicky. Ale Bohdan zkušeně proměňuje pad kousek za kruhem a jde vidět, že se toho nebojí, že jde do toho finálového kola s velkou odvahou. To jo. Lucien patuje také na birdy. Patoval po větru, takže možná mu to ten disk trošku zhodilo. A taky si myslím, že ten první pád, bylo to nízko, takže v tom jde trochu vidět ta nervozita, že prostě není... No u nás ještě nebyl na žádným natáčeným kole, pokud se nepletu. Nepamatuju si, takže je možné, že to je dokonce jeho první natáčené kolo. Jsme na jamce číslo 2, par 5, 261 metrů a je to jedna z nejtěžších jamek na hřišti s velkým přehledem. A to, jak vidíte, hlavně kvůli té úzké fairway. Hráči si musí dát velký pozor, aby neskončili jak už vlevo nebo vpravo. Navíc napravo ty disky ještě rolují po té nakloněné fairway, takže v tom je ta jamka prostě náročná. A náročná je taky v tom, že v podstatě všechny ty keře, všechno, co je mimo fairway, tak je v podstatě neprostupné a vyhodit se odtud je prostě těžký. A tohle platí v podstatě o celém hřišti. Bohdan ten drive lehoulince nedotáhl, ale naštěstí dostal menší roll a je v pohodě a fairway. V pozici, kdy si myslím, že pokud bych chtěl hrát na birdie, tak dva dobré hody ho dostanou na birdie ještě. To určitě. No ale štany to trošku přepral. A tak můžeme doufat, že neskončil moc dole v těch keřích, moc daleko. Ty keře často bývají tak náročně nahoru, že se kolikrát ani nevyhodí jen tak na fairway. Uh-huh. Za to Lucien, ten už si dal pozor na to, aby právě mu ten disk nevyternoval tolik a trefuje to perfektně. O moc lepší drivey už tu člověk nevidí. Jo, to bylo v podstatě místo, kam většina těch nejlepších hráčů míří. Vlastně těsně pod ten kopec nebo i do toho kopce lehce a zhruba na střed fairway. Peťa Strigler také perfektně, vzal si o něco kratší disk asi pro větší kontrolu. To byla MD4. Až to nevypadá, že měl docela štěstí na ty keře, že neskončil úplně špatně. Jen se podívejte na to bláto, které má pod nohama. Tady ta část hřiště byla opravdu hodně podmáčená a je to vidět i na tom hodu. Nemohl se ani rozběhnout, musel házet z místa a tohle takový pohled nás čeká na ještě více jamkách. No tady nahoře vidět, že Bohdan právě tam to bláto úplně nemá, ale trošku se bojím, že to místo, odkud bude hrát Peťa Strigler, bude hodně podobné s tím blátem. A Bohdan dostal ještě příjemný rol, aby se mu otevřel lepší úhel na příhoz ke koši a ještě může pořád útočit na birdie, ale bude to náročné. Mm-hmm. Peťa to hodil trošku nízko a myslím si, že toho bude stát dost cenné metry. Myslím si, že se projevilo právě to, že on ten rozběh vlastně je hodně složitý s tím blátem. Děkujeme České asociaci disc golfu za podporování těchto videí. Bez nich bychom si to nemohli dovolit. To vypadá moc dobře. Bojím se, že i... No, už tam bude mít asi rozumnější příhoz. Ale Peťovi ještě zbývá nějakých dobrých aspoň 110, možná 120 metrů ke koši a to s tak úzkou fairway je za mě téměř nereálný hod. No, ale... Dostává se na nějakých 15 metrů od koše? Chtěl jsem počkat, jestli ten disk přestane rolovat nebo ne, ale dostal se do pěkné pozice. A Luci hodil, vypadalo to, že pěkný hod, ale těžko říct, jak to dopadlo. Také kousek jo. Za kruhem. Super. Pokud se nepletu, tak to jsou pokusy na birdie. No tak Bohdanovi už zbývá ho nějakým patrem jenom a také lehce kratší, ale tady na tom greenu i jakoby ten pat z kopce je poměrně příjemný, dá se to zkusit. On je to těžký hod a hlavně ten green je hodně rychlý, takže ty příhozy musí být ideálně třeba dopadat 10-15 metrů před košem a doufat, že se tam sveze ten disk. A to se povedlo až Štanimu ze všech těch příhozů. Parádní hod. A tady Lucien už pro jistotu jenom přihazuje pod koš, protože kdyby ten hod minul, tak by mohl skončit ještě hodně náročné pozici jenom na patování na pár. Bohdan potom jde, věří si, ale není to jednoduchá pozice teda. Myslím, že Bohdan je známý takovými dlouhými paty a že zkouší všechno z těžkých pozic. A končí zpátky na nějakých 8-9 metrech. Je vidět, že zkoušel pushpat, aby
aby ten disk neletěl zbytečně daleko, ale tady s tím kopcem a s tou krátkou trávou je to těžké. Jde vidět, proč si může dovolit zkoušet takhle dlouhé paty, protože když ty comebackery z nějakých 8 metrů takhle sebevědomě trefí, tak kdo by potom nešel? No jasně, to je obrovská výhoda. Peťa měl trošku nepříjemný pad, tam lehce měl stromy v cestě. Je to škoda, že to netrefil. Štán Jaman po té, co se musel vyhazovat z těch keřů, tak už mu nezbývá nic jiného, než jenom zachraňovat bogí, ale tohle v pohodě trefuje, to už je krátký pad. A hlavně je to super výsledek teda. Bogí po tom prvním hodu je úplně, vlastně skoro líp to už nejde. Přesně tak, je to v podstatě na úrovni paru, což je tady na téhle jamce jako dobré skore, mají ho všichni ostatní taky. Je to tak. No, jamka číslo 3 je jedna z těch lehčích jamek na hřišti, je to 90 metrů a je to v podstatě jen, pokud máte forehand, tak je to forehandový hyzer. Je to mírně do kopce, řekl bych, že to hraje tak spíš jako 100-105 metrů, ale no, moc jednodušších jamek už toto kolo neuvidíme. V podstatě jedna chyba, která se tady dá udělat, je to, že ten disk hodíte moc brzy v hyzeru a skončíte v tom lese. Jinak to není úplně těžké. No nebo pokud nemáte forehand, tak backhand je velmi obtížný. Dostat pod koš. Udržet tam správný úhel a tak, aby ten disk právě nefejdnul takhle dolů, to je už jako hodně, hodně technický hod. Ještě se tam dá hrát roller backhandem, ale zase v tom větru je to nevyzpytatelný. Peťa víme, že má forehand a že v pohodě těch 20 metrů do kopce dohodí, ono to hraje spíš jako nějakých 100 metrů, řekl bych. No hlavně, kdyby to mělo 120 metrů, tak Peťa na to pořád ten forehand bude mít. Je to tak, vidíte, že skončil v podstatě pod košem, to už můžeme počítat jako birdy. No a vidět, že kluci z Rakouska nenatrénovali forehandy. Jak znám Štanyho, tak on těch forehandů moc neháže, no. Ale za to o to má přesnější backhand, to jde vidět prostě, že si umí s těmi úhly pohrát. Dostal se do kruhu, což je vlastně super na backhand na této jamce. Lucien ten dopad může zkusit, ty keře jsou nějakých 6 metrů, ale možná i ten boční vítr mu ten patr zhodil k zemi. No už tady je na 10 v podstatě. A bál se. Je vidět, že tu ruku nenatáhl tak, jak normálně dělá. A bylo takové useknuté, no. Bohdan ten už v pohodě patuje na birdie. Krásně trefuje, dostává se na minus 6 a bude mít náskok 5 hodů na druhého Peťu Strieglera, pokud to zapatuje. Ano, a děleného stejně tak Luciana. Tady na tomto celém hřišti je hrozně důležitý si potřeba dát pozor na patování právě, protože jakmile trošku ztratíte koncentraci a ten pad minete, tak se může velmi jednoduše stát, že ten disk prostě odjede od koše hodně daleko. Já myslím, že na celém hřišti není jediný rovný green, a nebo green, na kterém by byly keře aspoň třeba 600 metrů od koše. Je to tak. Jamka číslo 4, par 4, 246 metrů, což si možná řeknete, že je poměrně velká vzdálenost na par 4, ale je to právě díky tomu, že ta jamka je druhým hodem hodně z kopce, ale je důležité spíš prvním hodem ukrojit vzdálenost a ten druhý už přesnější, protože vás čeká hodně úzký tunel směřující ke koši a ještě jak ten kopec vede dolů, tak ten green je hodně rychlý. No, pokud hráči, kteří hází daleko, tak se můžou dostat v podstatě hodně nízko v tom kopci, jako nám ukazuje Bohdan, to je perfektní hod. A to už je to nějakých 80 metrů patrem z kopce, zase je to hodně, hodně rychlý green, takže potřeba si dávat pozor na rychlost disku potom. Navíc Bohdanovi tam zbývá backhandový hyzer, což je taky za mě preferovaný hod pro většinu hráčů. Určitě. Ježišmarja, to je strašně dobrý. Wow. Tak to jsem nečekal, musím říct. To jsem životě asi neviděl na téhle jamce takhle. škoda, že to Peťovi trošku zafejdovalo, protože jinak to bylo v kruhu skoro. Já to zmiňuji, že to dlouhý par 4 a Peťa to skoro dohodí na jeden hod. No, asi něco děláme špatně. No, tohle je taková ta klasičtější hra, kterou na této jamce uvidíte, že hráči se snaží dostat v podstatě do toho zlomu, kdy ten kopec se začíná lámat dolů, to je nějakých 115-120 metrů a to jsou dobrý hody.
Jo, odtud už se dá dajít po greenu, ale je to o to techničtější backhand. No, Rakušané dělají stejnou chybu, že ten disk trošku moc přetočí. Možná do toho trochu hrál roli vítr, těžko říct. No, celou dobu na této jamce foukalo dozad, což bylo v podstatě ta lepší varianta. Štany se znova může akorát vyhazovat na fairway a bojím se, že z téhle pozice v podstatě nemá šanci útočit na green. Může to zkusit, ale je to tak náročný hod, že se to asi ani nevyplatí. No, je to tak. V podstatě pro něj nejlepší možnost by byla z té pozice a v podstatě i pro Luciho dostat se vlastně před to, kde se ten green jakoby sužuje. Ještě do toho otevřeného. A Lucien měl o dost víc místa na tom druhém hodu, takže tam, odkud teďka bude přihazovat, už má poměrně jednoduchý hajzer. No, bude tak podobně, jak je Bohdan. To prostě. A vypadá, že ten disk nevyvisil dostatečně široko. A bude pravděpodobně mít hodně stromů v patu, ale možná se i zapatuje. Je krásně vidět, jak tato jamka může být rozdílová, protože pro hráče jako Peťa Strigler, kteří hodí daleko a umí ten disk správně nasměrovat jako úhlem, i vlastně Bohdan, tak je to v podstatě plně jednoduchá jamka, když se jim ten první hod povede, ale zároveň jakmile se zasekáte tam nahoře, tak z toho uděláte bogey, double bogey úplně hned. Problém je, že Peťa Strigler v té pozici, kde teďka je, tak v podstatě nemá jednoduchý příhoz ke koši, spíš musí hrát takovou ruletu skrz lesík. Ale jako pořád pár je vlastně dobrý tady zahrát. To každopádně. Rozhodně jako na většinu hráčů i těch nejlepších jako naberete ty hody. Jakože. Tady jde vidět, jak je ten green nebezpečný a jak jsme říkali i na předchozí jamce, s tou pozicí teďka bude mít těžké. No, to nevypadá vůbec dobře. No, tohle tuším byl Štany Aman, potom co byl hodně agresivní na třetím hodu. No, Peťa patuje na birdie, ale si myslím, že tomu nedá úplně moc, protože tam je keř zase za košem. Peťa tady tyhle ty ale náročné pozice celkem umí, mně přijde, že to je jeho silná stránka hry, patovat z takových nepříjemných pozic. To je pravda. Lucianovi nezbývá nic, než přehodit tam ty nízké větve, mu bránili jakémukoliv rozumnému patu. No, to jsem čekal, že bude ještě horší. A nakonec ještě měl aspoň možnost se vyhodit ke koši. Máme tu Štanyho Amana na bogey. Ale bohužel tomu nedal moc šancí. Jde vidět, jak tahle jamka může podrápit, když jste hodně agresivní na tom příhozu na koš. A Bohdan míjí pat. To je velmi nezvyklé. U něj, no, za mě. Zvlášť po tom patu na jedničce, který dal úplně s přehledem. No, Peťa teda zachránil pár, což po tom hodu asi ho úplně nenadchlo. Na druhou stranu, jak jsem říkal, pár je prostě úplně v pohodě. Já myslím, že to prostě přehodil. To je podobná chyba, kdyby to prostě třeba jako nedohodil. Bohužel, když má na to, aby dohodil tak daleko, tak si musí dát větší pozor, aby to nepřehazoval. No, nebo prostě zkusí štěstí, což je za mě úplně v pohodě v tomto případě. Čeští hráči skorují pár a rakouští double bogey. Máme tu další úzkou jamku, kde když skončíte vpravo nebo vlevo mimo fairway, tak se z ní skoro nemáte šanci vyhodit. Na to si zvykejte, to ještě párkrát uvidíte. A je to jeden z těch, nebo možná i nejkratší čtyřpar na tomto hřišti, 168 metrů, ale taky jeden z těch nejtechničtějších, protože ten první hod musí být extrémně přesný. Dá se tam hrát buď rovný, vlastně jak backhand, tak forehand. Ale forehand si myslím, že je příznivější. Na téhle jamce je ta největší výzva, kopec, který se svažuje dolů, stejně jako vám fade backhand, a jde vidět, že Bohdana to rovnou vytrestalo tady, pokud si nedáte pozor a neflipnete ten disk dostatečně, tak to začne být celkem velký problém. Peťa dává na mou radu a volí forehand. Ale jak sám říká, je to na fairway. No, ale ještě mu zbývá ke koši taková vzdálenost, kterou si myslím, že jedním hodem jen tak nedohodí. No, to asi ne. Na druhou stranu viděli jsme, co předvedl předtím. Další nebezpečná věc jsou ty větve, které visí poměrně nízko a Lucien je tuším celkem dost potrefoval. Ono se taky může stát, že ty větve vás velmi jednoduše odhodí tam úplně dolů do toho lesa, kde nechcete skončit.
Štany to prostě dneska necítí, vypadá, ne. Že mu ty hody lítají všemi různými směry. Mm-hmm. Uvidíme, jestli se dokáže během následujících 13 jamek ještě nějak dát dokupy. No, Peťa v podstatě opakuje drive, tam neměl moc jiných možností. A pokud ten Dick zastaví, dobře, nezastavil. To by byl na dobrý pozici, jsem chtěl říct. Ale to už je velká smůla, tady už nemyslím si, že to Peťa mohl hodit o moc líp. Ne, hodil to výborně. Štany háže teďka blízko FPO výhoziště, ale bohužel zase trošku mimo. No, je pravda, že pokud tady na tom příští nemáte svůj den a nejste zrovna extra přesní, tak vás to strašně potrestá. Teď vidět, že Lucianovi trošku schází ten forehand, teďka musel hrát backhand, který si myslím, že by byl víc jako na forehandový úhel ten hod. Mhm, určitě. A tohle hřiště svou náročností prostě prověří to, jestli máte oba dva hody. Jde vidět, že Bohdan této výhody využívá a vypadá tak i jeho skóre. Mhm. Sice teďka si nepřihodil úplně ideálně, ale je na fairway a myslím si, že za par se úplně zlobit nebude. Ale každopádně tohle je jedna z těch jednodušších jamek na hřišti. Určitě. Bývala jedna z těch těžších, ale od té doby, co se ostatní jamky extrémně stížily, tak je to jedna z těch jednodušších. Peťa se vyhazuje z lesa a trefil mezeru perfektně. No to byl parádní hod, ale všiml jsi, kde až byl? No několik, jako... Potom, co hodil úplně perfektní forehand. To jo, nějakých 12 metrů v lese zhruba. Toho teda hodně potrestalo. Takový tento příhoz Štany zvládl skvěle, to se musí uznat, to nebylo nic jednoduchého. A Bohdan se snaží zachránit par. Věřil mu, ale bylo to už hodně daleko. No za to Luci patuje na birdy. To je jediný pokus na birdy a téhle jamce, pokud dobře vím. Ale bál se. Ono totiž tady, jak to přehodí, tak by byl zase v lese. Já se nedivím. Peťa Strigler na par. A bohužel také míjí a čeká ho poměrně dlouhý pad zpátky. To ještě uvidíme, jak zvládne. No ale vypadá to, že to není zase tak daleko. Z toho předchozího pohledu to vypadalo hůř. To každopádně. A Peťa, věřím tomu, že už bude zvládat, ale že zvládá už tady ty situace pod tlakem a trefuje to. Dokonce na jedné z těch jednouších jamek máme pouze jeden par a ostatní hráči berou bogey. A jsme na jamce číslo 6, par 4. Tahle jamka má velmi originální tvar a možná vám bude připomínat jamku z hřiště Tobogen, kdy první hod musíte hodit do takové mezery a druhý hod vás čeká dlouhý, ale zároveň po úzké fairway hodně do kopce. Myslím si, že je to hodně originální jamka a mně osobně se hodně líbí. Problém je, že na tom druhém hodu do toho kopce čeká hráče hodně nepříjemný terén a povrch, protože tam je strašně moc bláta. To bylo, ty druhé hody byly v podstatě nehratelné jako naplno a vůbec ne s rozběhem. Lucien ten drive trefil skvěle, tam si myslím, že jediné, co by mohlo přijat, už je jenom trochu víc vzdálenosti, ale i tak pozičně na tom parádně. Jinak nenechte se zmást, těch 167 metrů je do obřího kopce. Ono to možná podle kamery nevypadá, ale ten kopec je hodně strmý. Taková sjezdovka trochu. Všichni hráči to trefují zatím jako perfektně, o moc víc nemůžou chtít. Tam potom bude záležet na tom, jestli se budou moci rozběhnout, nebo případně si budou mít dobrou pozici na hod z místa. Záleží, jak moc bláta budou mít pod nohama. Uvidíme, ty hody jsou no, perfektní. Čekají, perfektní a čekají podobné hody. Štany vypadá, že se může rozběhnout. Můžete vidět, že se rozbíhá trošku z boku a to právě kvůli tomu, že ten kopec je tak strmý, že rozběh normálně rovně by v podstatě nešel. Problém je, že se může stát to, co se mu právě stalo, že netrefí správně ten úhel a směr, kterým chce hodit. Hráčům chybí ke koši nějakých 60 metrů, ale reálně to hraje tak 110, bych řekl. 100 metrů klidně. No, těch 100 spíš. Je fakt, že už byli hodně vysoko, všichni čtyři. Bohdan je trošku krátký,
A to jde vidět, že se prostě stane na téhle jamce. Peťa volí forehand, který mu umožní se trošku líp postavit k tomu hodu. No stejně uklouzl. Ale rozhodně si myslím, že to je jedna z těch lepších taktik tady na této jamce. Protože, nebo dořekni to, promiň. Já jsem na téhle jamce neviděl moc birdí, takže jako určitě si myslím, že to, kde skončil po dvou hodech, je úplně perfektní. Mm-hmm. No já jsem chtěl říct, že ten forehand vlastně tím, že je to hodně do kopce a hodně bláta, tak myslím si, že bylo trošku jednodušší ten hod jako vůbec hodit. Tak aby se hráči udrželi na fairway. Štanjaman v tomhle kole vyzkouší všechny své skremblovací schopnosti. No škoda, že nemá ty forehandy. Je pravda, že toho hodně limituje. Bohdan zkouší další dlouhý pad a naštěstí končí jenom vedle koše. Myslím si, že to je jedna z těch nejtěžších jamek a že birdie tady dát bylo hodně náročné. Lucianovi tam ještě za tohle kolo nepadl žádný dlouhý pad, že? Je to pravda. Potřeboval by to už trošku prolomit to prokletí. A Štany tímto získá určité sebevědomí do dalších jamek. Třeba se konečně chytne. Protože pokud se nepletu, tak začínal z minus jedna a už je plus tři po šesti jamkách. To se na tomhle hřišti prostě stane tak jednoduše, ty double bogey a bogey přichází prostě po úplně minimálních chybách. A ještě ta první devítka je, myslím si, těžší než druhá. Souhlasím. A Peťa proměňuje birdie a drží se stále pod parem. To je jediné birdie, které jsem tam za celý turnaj viděl. Osobně. Ano. Nebo vidím ho teda teď, ale... Tak, jamka číslo 7 je zase taková oddychovka. 85 metrů, v podstatě rovně, možná lehce z kopce, ale nenechte se zmást, protože zase keře na obou stranách a jakmile ten hod netrefíte úplně ideálně, tak se může stát, že se velmi rychle zasekáte v těch keřích. Každopádně, pokud se nepletu, tak to byla nejjednodušší, nebo jedna ze dvou nejjednodušších jamek na hřišti. Tahle jamka tím, jak je jednoduchá, tak je vlastně těžká. Každý hráč na ní chce birdie, říká si, že když je nezahraje, tak ztrácí moc. A to, když se dostane hráči do hlavy, tak to z toho neplyne nic dobrého. Je pravda, že to byl v podstatě pro všechny hráče, nebo pro všechny hráče na lead card jednoduchý hod patrem, ale je potřeba myslet na to, že je tam hodně větví, které se dají poměrně jednoduše trefit a hodit ten disk tak, aby proletěl mezi nimi, nebo aby nevadilo, aby ty větve tomu disku nevadily, tak nebylo úplně jednoduché a proto většina hráčů volila mírný hyzer, tak aby se těm větvím lehce vyhnuli. Tohle byla od Bohdana teda ale velká chyba. Uvidíme, jak se s tím popasuje do dalších jamek, protože podle mě to ubere hodně sebevědomí. To rozhodně. To minul opravdu hodně. A nezbývá mu nic, než se vyhodit z toho keře a bohužel zahrát si na téhle jamce bogey. Myslím si, že tohle už je pad, který téměř nejde proměnit, i když bych moc rád viděl, jak ho Bohdan trefí. No to je pořád poměrně složitý příhoz, podle mě. To bylo, si myslím, minimálně třeba ještě 60 metrů. No. 50 metrů ke koši. 60 asi ne. Každopádně daleko a bylo to vidět, no. To nevím, kdo byl. Já bych řekl, že to byl, no buď Peťa nebo Lucian. Mm. Ale spíš asi Peťa, protože Lucian, ano, teď hraje Lucian, takže. Jo. Ale z té pozice málem trefit. Dobrý pokus. No a tady je ten Luciho dlouhý pad, který jsi čekal. Jo, přesně tak. A on na něj určitě taky čekal. No. Dlouhých 7 jamek. Je to tak. Bohdan, aby zachránil bogey. To jsem nečekal. No, to mě ani napadlo, že na téhle jamce se dá zahrát double bogey, ale bohužel po tom nepovedeném driveu už se hráč veze. No aspoň nám to Bohdan udělal zajímavější, protože už vedl o hodně hodů, tak najednou vede už jenom o dva nad Peťou Strieglerem. A... Jamka číslo 8, je to jeden z těch nejdelších a velmi těžkých par tři jamek na tomhle hřišti 120 metrů a je potřeba si dát zase pozor na ten svah, protože hodit tam backhand není úplně jednoduché, když ho hráč jenom trošku mine, tak může vyfejdovat do hodně nepříjemných keřů. Zároveň na forehand je to poměrně hodně daleko a tady jde vidět, jak je náročné na hřišti hrát i jenom přecházet mezi jamkami. No další možnost je hrát roller. Tím, že na této jamce hodně foukal protivítr, tak
To bylo relativně bezpečné. Lucien to zkouší a dostává se na nějakých 15 metrů, což je vlastně super výkon za mě. To rozhodně. Ono je trochu problém, že na nějakých 25-30 metrech od koše je taková strouha, prostě nerovnost na tom, na fairway, která může těm rollerům dost ubrat. No ale Peťa? Perfektní backhand. Nutno říct, že to je 120 metrů lehce do kopce, myslím, že to hrálo spíš ke 130. A ona je to jako tvarem jasná forehandovka, ale forehand tam podle mě v Česku dostane jako pár lidí, jestli vůbec. No a toto je ta chyba, o které jsi mluvil. Je to tak. Disk fejduje a naštěstí fejduje aspoň za ty keře. Děkujeme pro Discgolf.cz, discgolfovému obchodu, který je hlavním tvůrcem tohoto záznamu. Bohdan se teď snaží zpamatovat z předchozí jamky. Dává si trošku víc času. No a trefuje parádně. O hodně těžší drive a vypadá, že se toho klepal. Neviděl jsem, kde to přesně skončilo, ale letělo to hezky. Jo, já myslím, že potom, jak jsme viděli ten disk letět prvních pár desítek metrů, tak to už nemohlo dopadnout nějak špatně. Štanjaman to možná i trochu zkusil. Co si myslíš? Já nevím. Bylo vidět, že mu hodně fouká dozad, takže si myslím, že to spíše radši poslal vysoko, aby ten disk tam vůbec doletěl. A ono, to převýšení tady je taky hodně velké, takže takže bych klidně čekal, že to prostě radši vyvěsil výš a nechal ten disk dopadnout na zem. Bohdan je pořád hodně odvážný po tom, co minul kratší pat na předchozí jamce. To je pravda. Tohle je taky jeden z těch greenů, kde pokud si hráč není jako úplně jistý, že to trefí, tak by potom radši asi neměl chodit. Ale sebevědomě potvrzuje pár a věřím, že je zpátky ve hře. Rozhodně. Peťa počká. Ano, tam jde vidět, že nějací diváci nebo turisté procházeli přímo za košem. Ale dvojka na této jamce, myslím si, že jich tady moc nebude. To ne, to rozhodně ne. No, čeká nás další blátivý přechod k jamce číslo 9, která je dlouhá 242 metrů, je to par 4. A tohle je v podstatě jeden, i když se to nezdá, tak je to jeden z mála hodů na hřišti, kde se dá hrát opravdu naplno. A v podstatě minout fairway je už velká chyba. Přesně tak, hráči můžou ukázat, co v nich je a tím si hodně ukrojit z druhého hodu, kde si musí dávat dost velký pozor, protože ty stromy, ať už to minou na jednu nebo na druhou stranu u koše, tak nedovolí pak už žádný pad. Tam každý metr navíc po driveu hodně pomůže, protože ta přesnost na tom příhodu musí být opravdu velká a přihazujete třeba ze 100 metrů i víc. Tito hráči možná i pod 100 metrů budou mít příhozy. Je to možné, oni dohodí 140 metrů. Peťa to hodil docela dobře, řekl bych. Neviděl jsem úplně, jak daleko to doletělo. Ten odhad na téhle fairway je dost náročný, takže... Ale teďka proti Lucimu byl Peťa o hodně dál, takže to asi hodil dobře. Tak přece jenom je to jeden z nejdelších českých hráčů. A navíc ta fairway má takový tvar, že se tady dá hodit takový ten opravdu jako distance hod, lehký Enheiser, který se potom srovná a vrací zpátky, takže opravdu dovoluje úplně ty nejdelší hody na celém hřišti. Bohdan trošičku nízko, myslím si, že víc výšky by mu dovolilo i víc vzdálenosti. Já jsem ten disk teda neviděl, ale... Vidíme červený kulík, to znamená 150 metrů od koše. To je ještě hodně velká vzdálenost a myslím si, že z téhle vzdálenosti jít po koši a trefit se správně do té mezery je už hodně náročný úkol. Tam je lepší hrát přesně takhle před tu mezeru a v podstatě si přihodit na par. Já si myslím, že si ani nemohl dovolit tomu víc. Je to tak. No, Lucian, bych odhadem řekl, že má třeba 120 metrů ke koši. Ale tady je problém, že když mu ten disk netrefí přesně tu mezeru, tak myslím si, že teďka bude rád, když si vůbec přihodí na pár. Jo, určitě. A Štanjaman trefuje tu mezeru téměř perfektně. Jo, super hot. Snad mu to neodrolovalo. Já si myslím, že mu chybí nějakých 7 metrů, tam bylo vidět. No a Peťa už si může dovolit házet i kratší disk. No ale
nakonec jo, končí nějaké, vyní správně, nějaké 3 metry od koše 2. Jo, je to tak. Měl trošku štěstí, že mu to stromy vylosovali na správnou stranu, ale... Tady se může zdát, že by to bylo nebezpečné potom chodit, ale ten kopec za košem je poměrně dobrý a myslím si, že ten pokus za to stál. Mhm, určitě. Ale tady, kde je Lucien, to je... No bude rád, když si přihodí. Ano, přesně tak. Ono to nevypadá, ale... Možná zvolí nějaký forehandový roller. Tak nějaký forehand má minimálně. Mhm. To je asi první, co od něj v tomhle kole vidíme. No ale se štěstím to procedil skrz keře. Myslím si, že tam úplně nemířil. Štany potom je na velmi cené berdy a proměňuje. Věřím, že tohle je už jako to, co potřeboval v tomhle kole. Určitě, je to taky jedna z těch těžších jamek. Oklepal se na předchozích jamkách a konečně proměnil. Peťa Strigler také na berdy. No. A pokud se nepletu, tak dorovnává Bohdana. Dělají nám to zajímavý. Je to tak, dělení na prvním místě. Tedy... No, mysleli jsme, že na prvním místě, ne? No, chtěl jsem říct, že nám kluci udělali parádní reklamu na to, abyste se s námi podívali na druhou devítku, protože to bude napínavé a Kuba Knápek to ještě víc potvrzuje, protože zahrál na první devítce minus 5, což se mně zdá úplně neuvěřitelné skóre. Je to tak, ale hra je prostě skvěle a nutno říct, že psychicky na tom bude o dost líp než například Bohdan Bíla. Mhm, určitě. My děkujeme sponzorům Kostka Stav a České asociaci discgolfu za to, že sponzorují tuto tour. A také děkujeme pořádatelům turné discgolfovému obchodu pro discgolf.cz, firmě Discmania a discgolfovému klubu Moravian Gators Nový Čín. No a my děkujeme, že jste s námi byli na prvních 9 jamek a doufáme, že se s námi podíváte i na tu druhou devítku.